No, takže ještě k tomu z jihu na sever katastrofa. Všecko stojí. U nás se to trošku pohlo, ale ten čas, co jsem ztratil, každopádně nemám šanci dohnat. Teďka přede mnou je ta trasa na Tulln. Přes Tulln a Tubkogl to se asi jet nebude vůbec dát, protože tam, jak začne pršet, tak je tam vyloženě bahno na cestě, to se nedá jet. Takže musím jet přes Olen, ať chcu nebo nechcu. Tam to taky bude stát, tam je dobře 5 staveníž za sebou, takže to bude hrůza hrůzoucí.